známe, nám hasiči řekli, že potřebujeme hodně zabezpečení, aby nám nešel požár do tříd. Tady je skvělé zabezpečení. Jdeme se teď podívat do třídy, co tam dělají, jestli jim tam náhodou nehoří. Nejde, proč to nejde? Asi budu muset poprosit o pomoc. Pomoc! Tak co tam? Hej, dobrý. V jaký seš aréně v Klešku? Sedmý, a co ty? Já ještě v šestý, ale už jsem byl v sedmý. To je za blázny. Hele, myslíš, že se sem dostane sklem? Nevím. To dopadne. Jak často? Skoro každý den. Tak jdeme se tam podívat, pojďme. Tak jdeme. Pomožte mi, dělíte. Vidíte? Mají tam gum, mají tam pružinu na to. No jo, takže, kdy vám to sem tak dali? Jeden měsíc asi. Ano. Proč to tu vůbec je? No, aby se nás nikdo neotravoval, ne? Fakt, pane. A hlavně kvůli hasičům, nevím, proč je to kvůli hasičům. Cože? Třeba kdyby tady byl nějaký žár, tak aby se té nohy nenabal na ty dveře, aby nekřuply, jak to tady dali, já nevím. Aha. Tak, dnešní zprávy pro zprávě skončily, tak nashledanou. Konec.